Přátelé, abych uklidnil úplně všechny, co mi sem píšete, pane bože, vnik na soukromý pozemek, hnal bych tě, omotal drátem, vytrál ti zuby kleštěma. Pane bože, lidi, zpamatujte se, tam se nejedná o žádný soukromý pozemek. Je to louka, u té louky je polní cesta a na druhé straně té polní cesty je taktéž louka. Ta louka a ta polní cesta má bezmála 200 metrů. Z obou stran jsou takové nižší porosty sem tam. Jste to viděli. Já právě pochybuju, že jste někdo dokoukal video do konce. Jako z těch lidí, co mi tam komentují, že jsem se vloupal na cizí pozemek, jo. Je úplný nesmysl. Ano. Jo, navíc nejsem první, kdo tam jako něco takového už zkoušel nebo dělal. Protože nejsem jediný, komu se to nelíbí. No ale jde o to, že pokud máte trasu 200 metrů, ano, někde máte stromy, někde ne. No a uprostřed těch 200 metrů na přechodu mezi loukou a loukou máš takhle 5 metrů osnatého drátu ve výši popinděura, jo? Hele, tak nevím, jo? Nevím, jestli definicí plotu je 5 metrů drátu uprostřed louky. To mi nepřijde jako definice plotu. Jo, já spíš plot vnímám jako něco, co je viditelné a má zamezit přístup na pozemek. Osnatý drát je prostě past. Jo? A já všem, co jako mi přeju tady ty věci, bych normálně, já vím, že nejste asi ten typ lidí, co by takhle běhali někde po lesích a loukách, jo? Co by zažili, že chodí třeba bosy po louce a fakt třeba jako je sere, když někam přijdou do lesa na lesní cestu turistickou, jako je tady, a jsou tam střepy, protože my, co chodíme jako bosy, jako bopice, jako naši předci, tak jako se pořežeme, jo? A proto mě třeba tady ty věci štvou. A ten osnatý drát, já jsem tam, hele, já tam chodím 2 roky kolem a já jsem se ho nikdy nevšiml. A kolikrát jsme tam šli přes louku a v noci. Hele, možná dobře, že ho tam bylo jenom 5 metrů, protože kdyby byl po celé délce, tak já mu říkám, že jsem možná první, kdo se tam chytí. Ale myslím si, že nejsem první a nebyl bych ani poslední. Takže tolik drátu, já nevím. A jestli je to pro vás jako drátem do oka, tak pane bože, to tam komentujte, mně je to jedno. Jako to, že to tam komentujete, jako paráda, mě to podporuje algoritmus, jo, já si to přečtu, ale jako fakt nebudu už reagovat jako na všechny komentáře, že jsem debil. Jo, nejdřív si zjistěte, jak si situace stojí, dodívejte se celý video, podívejte se na jako dobrý komentáře, který mi tam lidi psali, který konstruktivně jsme se snažili dojít argumentovat k tomu, jestli je to správně nebo ne. Přečtěte si to, budete hned vědět víc a pak mi napište, jestli jsem skutečně vniknul na cizí pozemek, na soukromý majetek, jestli jsem takovej debil, že jako nemám nic jiného na práci, jo? A nebo jestli prostě je divný, že mi hasič napíše, že jsem debil, když prostě tohle třeba by hasiči jako měli první vidět, no. Nevím. Hele lidi, já vím, že je hrozně snadný jako někomu něco napsat, ať klidně to dál dělejte, jo. Jenom mě pak sere, že jako lidi, kteří mě třeba objevují, se mi stává, což jako jsem rád, ale možná to lidi ani nedělejte, jo. Nepište těmhle idiotům, co mě urážej, jako ať mě neurážej, nebo že to jsou idiotové, protože to dopadne tak, že nakonec my budeme jako idioti. Jo, protože s takovýma lidma nemá cenu se hádat, nemá smysl reagovat. Jo, tak jenom prostě kostnatýmu drátu, jak to máte takhle vysvětlený, pěkně pod příspěvkem, protože, hele, já nevím, jak by se mi vrátilo, kdybych 2 hodiny seděl, jakoby na prdeli a odepisoval každému jakoby na stejnou věc, jo, takže se na mě nezlobte, že už, jako většinu komentářů už nemám ani chuť tam chodit, jo, takže třeba tam půjdu zase zítra, ale lidi, díky za podporu. Vám chci poděkovat těm, co to pochopili, co to sledovali, co pochopili ten záměr, co pochopili jako tu myšlenku, kterou jsem tím chtěl vyjádřit. Ano, jsou to malé věci, ale podle mě jsou důležité, protože pak lidi dokážou přemýšlet jako takhle. A nevím, podívejte se na Turov, tam jsem vniknul na cizí pozemek. A ještě v cizím státě, tak hele, tam mě můžete kritizovat, komentovat a zároveň se podívejte na to, co se k nám valí každý den z toho dolu, jo, co nikdo nevidí. Co já tady teďka zkoumám v lese, jo, protože nemám co na práci.
Ano? Ještě abych doplnil, tak se mi psalo, že to je trestný čin a že v Texasu by mě za to zastřelili a podobně. Podle mě ten majitel toho pozemku by měl řešit, aby ten pozemek neohrožoval okolí, protože pozor, nedaleko je cvičák, chodí tam pejskaři, ano, prohání se tam běžně srny, my tam chodíme krmit, máme tam několik krmelců, které obcházíme v lese a v zimě zakrmujeme. Takže ty srny tam jsou, ty zajíci jsem moc teda neviděl, jo, ale běhají tam děti, psi, cyklisti, turisti a je jenom otázka času, kdyby se do toho někdo zamotal. Takže tolik jenom k tomu a jako jestli dělám něco nelegálního, že by se na mě zavolali policii, hele, volejte policii, ona všechno vyřeší. Jo, tohle by zrovna třeba vyřešila, protože bych jim řekl, hele, nepřijde vám to tady jako nebezpečný? A oni by museli s tím vlastníkem toho pozemku, jo, vyřešit, aby to odstranil v důsledku, jo, takže mi neříkejte, že tady páchám, nebo že kradu drát, jo. Já myslím, že to taky někoho napadlo, sakra, jo, že jsem si ho měl plný kapsy domů, jako. Nebo já fakt nevím, jako a to střílení do lidí, hele, fajn, jestli někdo chcete střílet takhle do lidí, jo, bez toho, aniž byste se zeptali, co tam dělají, jo, a za jakým účelem. Tak se fakt odstěhujte do toho Texasu, paní. Odstěhujte se do Texasu, jestli se vám líbí střílet do lidí, jo, já budu se cítit hned bezpečněji. Já nevím, myslím si, že jako není co řešit. No. No a to, jako to není jediná věc, jako to jsou i další věci. Já vím, že všichni říkáte, jako, vyser se na to, nějaká pneumatika, nějaký bordel, jako, kdy to mají řešit ty a ty, ale všimněte si, že já to řeším s úřadama a dneska půjdu okolo, a jakou dobu to je, a přišel mi vůbec reakce na e-mail, co jsem posílal návrh na město hovno, nic mi nepřišlo. Skládku sice řeší, ale hele, já kdybych ji měl jako ve správě vyřešit, já už mám vyřešenou, já bych to udělal ten den, jo, ať mi půjčej autotechnických služeb, já tam dojedu, normálně to naložím, ten den a bude to. A je mi jedno, jestli to je zrovna, mají na starost lesáci, jo, zrovna, jestli to je v lese, protože asfaltovka tam je do prdele. Nebo jestli to má na starost město, já už bych to měl do prdele hotový. Jo, tak mi nepište, že prostě by to měl řešit někdo jiný. Nebo že ať se na to vyseru, že to je všude a normální, není to normální. Všimněte si, co se děje. Hele, všechno bude tak dlouho normální, až to tady nepoznáme. Nebo jako pardon, ale já jsem nasranej, já jsem potom turou tak nasranej. Já když jsem tam měl tu paniku, když jsem viděl ten mrak, jak se na mě hrne, a to jsem nevěděl, co to je. Jestli to je kouř, ty vole, nějaký plyn. Vypadalo to jak chemický útok, já myslel, že tam umřu, má ze mnou, jsem chtěl paniku, má jsem utíkal. Jo, a pak mi došlo, že to je jenom popel. Že to je jenom popel s kouřem, ale já vám říkám, já jsem včera nemohl dýchat. Já sice jako, dobrý, to je fuk, ale jako citelně jsem to na sobě znal. A celou dobu, co tady chodím, tak si říkám, do prdele, jako, co je všechen ten prach? Jako takový bílej prášek prostě, když si všimněte, na dubech to je hlavně, nejvíc tím trpějí duby a takový ty rostliny, které přijímají vodu a vlhkost jako i z listů, jo. Třeba podívejte se, máte někdo dýně, pěstujete dýně, tak si všimněte, jako tady na Libereckém kraji, jestli nemají jako povlak, a jestli nemají úplně ucpané poury a jestli jim neodumírají listy daleko dřív, než by měly. Protože ty dýně normálně běžně se sklízí na konci října. Jo, tohle se neděje. A tohle je právě zapříčeno třeba tím turovem. A to není jenom turov, ale to jsou i emise a to, co se děje jakoby tady v lesnictví. A hele, já už jsem tak nasraný, jo, že já normálně jdu do toho lesa a odvalím tu pneumatiku. Já už jsem tak nasraný, že dělám takovýhle malý pičoviny, jo, aby vy jste mohli pičovat, že já ty vole jsem na cizím pozemku a ještě, že jsem se ty vole nepořezal tím. Jako vy jste úplný kreténi, vy čumte, co se tady děje, to je jako na vás, co komentujete jako a nečtete, jo, nebo pro ty lidi, z kterých já úplně, kdybych to čet, tak jsem každý den takovýhle, jo, uvědomte si, co se děje a uvědomte si, ty vole, že já fakt nemám lepší věci na práci. No, když už jsem takovej nasraný, tak vám něco řeknu i k té síti, jo? Protože stejně tak tam jsou lidi, kteří mi k té síti komentujou, že o tom vím hovno, že člověk, který o tom nic neví, nemá žádný zkušenosti, ty vole, který chodí po lese, ty vole, tak o tom nemá co psát, panové. Já nevím, jak dobře se známe, ale jako já myslím, že mám dostatečné znalosti na to, abych věděl, jako co povídám v těchto věcech, jo.
A jestli vy s tím nemáte zkušenost, protože po tom lese nechodíte ani. A někdo mi píšete, že to je super síť, že si to dáte na auto. Jo, dejte si to na auto, klidně to z toho lesa odvezte, mě je to fuk. Jo, odvezte si to na to auto. Ale netvrďte mi, jo, že to nikde není, že po lese se nejezdí, protože po lese se jezdí jak po Václaváku. Jo? Je to tak. Já se v tom lese pohybuju, já to vím. Jo? A ty sítě jsou jedovatý, ty sítě jsou jedovatý. Vemte si Roundup. Kdybyste si takhle stříkli Roundup do očí, to je herbicid, to hubí rostliny. To je jenom herbicid, to dělá jenom kytkám. Myslíte si, že vám to vyrážku neudělá, že vám to neudělá respirační potíže? Jako herbicid, to, co hubí rostliny, zelené části rostlin? Jo, jenom skrz to, že se to nanese na listy. Myslíte si, že vám to nic neudělá? No možná ne, možná nejste tak citlivý jako já třeba na tohle. No a teď insekticid, jako když už to je na živočišné bázi, když už to hubí vyloženě něco živého, jo, dejme tomu ten hmyz, no tak už samozřejmě je to dráždivější pro jiné živočichy a pro člověka. Tak mi do prdele neříkejte, že to není jedovatý. Jo, když na tom chcípne cvrček, tak to jedovatý je. Když to bude v příkopě a poteče přes to voda, tak věřte tomu, že žáby budou třeba týden blejt, že jim z toho dobře nebude. Třeba nechcípnou, jo? Ale určitě jako na nich jako tu vyrážku neuvidíte, jo, na ropuchách, ale říkám vám, že se z toho poserou minimálně, jo? Že to není zdravýho, prostě ta sítě je jedovatá. A kdo mi tam tvrdí, že já o tom nic nevím, tak ať nejdřív napíše, co o tom ví on, jo? Jaký on má zkušenosti? Hele, pak se můžeme bavit na úrovni a argumentovat. Abych tomu doplnil taky něco dobrýho, tak je tam spousta z vás, co jako stejně jako já nepochopí, že když v tom lese je ten provoz, takže to prostě neodvezou, když to vidějí, protože to tam fakt nemá co dělat jako takovou dobu, jo. Což jako cením, je to prostě tak, fakt díky, jako, že mě tam i podporujete, nebo já teď jenom prostě jako skoro nepoděkuju lidem, kteří mě tam podporujou, nebo aspoň se snažím psát komentáře, ale jakoby těch lidí, co je jako víc, že jo, tak si říkám, že je lepší jako těm dobrým lidem odepsat zvlášť po tom komentáři, protože těm ten čas obětu, to má smysl, protože já se něco dozvím, máme tam konstruktivní debatu, argumentujeme, paráda, jsem chytřejší. Ale tady těm lidem, který prostě tyhle jsou schopní 100 lidí napsat to samý, aniž by si tam přečetli cokoliv od těch lidí, co tam píšou konstruktivně, tak prostě pro ty musím natočit takovéto trapné, nasrané video, tyjo, abych měl klid, abych nemusel, tyjo, sedět na počítači a ještě řešit nějaký takovýhle věci.